Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc, a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení, a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzílium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. A tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o tom poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Všechny měsíční skopce u výkladu na nadcházející měsíc. No a mrkneme se na to, co vás tady čeká. Trošičku si přejete nějaké nové začátky dřív, než byste vlastně ve skutečnosti měli. Je to teď pro vás hodně od takovém odpočinku. Je to pro vás měsíc detoxikace. Máte si dát prostor nic neuspěchat, neudělat nějaké kroky dřív, než je vlastně potřeba. Je tady cítit důležitost takové rozvahy, která ale nevychází z nějaké přes příliš velké opatrnosti, to ne, spíš rozvahy z hlediska, za co bych měl být nejdříve vděčný, jako co mám, abych náhodou jako nedělal určité věci jenom pro ego, jako abych se dokrášlil, nebo abych svoji situaci zbytečně jenom jako vylepšil pro třeba, nevím, možná chci na někoho zapůsobit, možná mi dá dobrý pocit, když budu mít víc. Tady jako kdyby ty karty varovaly před takovým mamonem. Protože ano, jsou nějaké iluze, které si děláte. Ty iluze nejsou nějak jako zásadní, ale dotýkají se vašich jako aktivit, vašich pracovních aktivit, vašich volnočasových aktivit, které nějakým způsobem ovlivňují druhé lidi. Ano, vaším záměrem může být radost, ale máte si uchovat jako tu radost, řekněme, pro sebe. Jako nemáte zbytečně tu radost kumulovat. Je zajímavé, že se nám tady objevila Luna i Slunce. Luna potom dává najevo, že tenhle ten měsíční výklad je pro vás hodně důležitý opravdu z postavení jakoby planet, tam, kde vám ta Luna stojí. A podle karet vás Luna tlačí do toho nového začátku, chce, abyste se trošičku víc radovali, ale zároveň tady působí i to Slunce a možná byste si měli pustit ještě výklad podle svého slunečního znamení, kde můžete dostat ještě nějakou informaci navíc. Je tam cítit, že možná zbytečně teď tlačíte nebo hrotíte určitou situaci, aby se už jako rozlouskla nebo rozlomila, nebo abyste se už nějakým způsobem přehoupli do nové etapy. Je tam vidět ten váš záměr. A pro mnohé z vás tady je jako změna v oblasti kariéry. Jako budete měnit práci. Podle mě ta změna není jako, že by se dala očekávat. Jo, že vám to buď okamžitě přijde, že teď je ten správný čas opustit to místo, kde jste a půjdete, nebo to bude, že vás najednou z ničeho nic vyhodí. Není tady jako předchozí moment nějakého zvažování. To zvažování, o kterém jsem tady hovořil, bylo jako v té formě, že takhle. Já bych si dal bacha na zvažování opustit dobré bydlo, protože pak by se mohlo stát, že skutečně ty situace, o kterých jsem hovořil, nastanou raz, dva, ani nebudete vědět jak. Že vlastně vyšlete tu objednávku nahoru, ale ještě to není vlastně připravený, takže tam bude nějaká mezifáze, která vás trošičku jako stáhne dolů, protože jste nečekali, že jako to bude tak rychle. Tak proto říkám jako pozor na to, co si jako přejete, pozor na to, abyste nic zbytečně neuspěchali. Netlačte na pilu, nedupejte na ten pedál,
nechte ty věci, ať vyplynou. Jo, mně chodí, že klidně do konce roku můžete být tam, kde jste, a teprve pak se vám ukáže, jakým směrem jít nebo jakým způsobem to zakončit. Ale jak říkám, jsou tady ty skupinky lidí tři. Jedni budou vyhozeni, jedni půjdou dál z momentální inspirace a ty třetí tam právě netrpělivě budou vyčkávat tu změnu a přivolaj si to. A ty dopadnou vlastně nejhůř. Takže, nebo nejhůř. Já vás nechci strašit, to ne, ale že ty karty jako nejsou špatný. Ale přijde mi, že ve všech těch případech by klidně se mohlo ještě jako počkat. Mohlo. Jako co uspěcháte. Takže to dobré bydlo, které tady je potřeba nejdřív trošičku víc ocenit. Ještě vám vytáhnu jednu kartu. Odvaha. Je potřeba odvahy, je potřeba udržet si víru, nebo ji posílit v každém případě. A ano, jsou tady představy, ano, je tady realizace, ale potřebujete nejdřív proplout tou úžinou. Tady tou. A to je vlastně to pomyslené nebezpečí. Takže já vám budu přát hodně té odvahy, abyste odhalili všechno nebezpečí včas. No a my se uslyšíme nebo uvidíme příště, příští měsíc. Mějte se krásně. Ahoj.